Čau sousedí, u mikrofonu je Vice Soused a vítám vás u dalšího dílu ze hry The Vanishing of Ethan Carter. Minule jsme to zabalili na místě, kde jsme měli otagovat ty události, jak se staly za sebou. Já jsem o tom tak trošku přemýšlel, jak by to mohlo být. A napadlo mě to tak, že asi nejspíš se nejdřív tady máma s tátou tady nějak dohadují nebo domlouvají na hřbitově. Potom začínají hledat možná čeda, který ho tady najdou. Protože tady ještě nekrvácí. Tady ho najdou. Jak zadělává tu hrobku zřejmě. A něco mi říká, že tam možná drží jít na dole. Nejsem si jistý, protože ten strýček čer mluvil cosi o tom, že musí být pod, jakože obětován. Takže tady objevili čeda a pak možná se jim pokusil teda utéct, když už zjistil, že nemá jinou možnost, že toho jít na dole objeví. Tak běžel sem. Utíkal, tady ho dostihli a zabili. To mi dává možná asi ta zřejmě největší smysl, nevím. Ne, takhle to nebylo, takhle to nebylo. Prvně se tady zeptala, kde je Ethan. Teď si nejsem jistý, ty. Tohle možná přesunu až jako poslední. Ne, takhle to taky nebylo. Tohle je určitě jednička, to je správně, ale co se stalo potom? Že by možná tady dopadly... Ne, tohle by mohla být dvojka. Tohle trojka, to čtyřka a tamto pětka? Můj instinkt mě zklamal. Jo, tak takhle to je. Ethan ho tady bodl. Smrtelná rána. Jít neuteč, než tě tvoje rodiče dostanou a znova tě se pokusí zabít v té hrobce. No, tak na třetí pokus se nám to povedlo. It's not right. Ethan's our boy. Dad, I need to get into the mine. What? Mine? My key. I don't have it. I guess I'll use the tunnel near the gate. Just keep mom away from me, all right? She's sick. You're all sick. Bomba.
Takže takhle to zřejmě bylo. A sleeper must not sleep. Ethan disturbed something. Whatever it was, it got out into the air and into the minds of his family. No, takže abychom si to znovu zrekapitulovali. Ethan zřejmě probudil nějaký sleepery. Nevím, co to je, nevím, kdo to je. Ale vypadá to, že přebírají kontrolu nad dospělýma nejvíc, protože na těch asi se můžou nejvíc vyřádit, protože ti dokážou, ti jsou nejsilnější, ti mají největší prostě možnosti dělat to, co sleepři chtějí asi. A vypadá to, že si začínají pomalu získávat kontrolu nad jeho rodičema a nad strýčkem Chadem a nad dědou ještě moc ne, protože ten je starý a ty přece sleepři nechcou. Takže Ethanovi rodiče se rozhodli, že Ethana obětují právě pro ty sleepery. Že by to nějak mohlo asi pomoct zastavit jejich postup nebo něco, že už jsou asi pod jejich kontrolou totálně, takže prostě chtěli jenom zabít Ethana. No a rodičům se to úplně nepovedlo, protože Ethanovi se podařilo utéct. A rodiče místo toho zabili strýčka Chada, který teď leží tam dole v té kryptě. No a Ethan poprosil svého tátu, aby mu dal klíč od dolů. Jeho táta ještě není asi tolik pod kontrolou sleeperů. Na rozdíl od mámy, která už po něm vyloženě jde. Tak táta se ještě drží a není úplně pod jejich kontrolou, ale ten u sebe klíče nemá a tak se Ethan vydává do dolů sám. A zřejmě se tam pokusí zastavit sleepery nebo nevím co. Uvidíme. Co se to tu děje? If you want to find my house, you must answer the questions I ask of you. No doháje, co se to tady zase děje? Do you admire thieves for their bravery or their greed? Is cheating truly unfair to others? Ah! When you close your eyes, whose voice? Do you feel victory when your words cause pain? Would you rather be a leaf or a root? Would you prefer anonymity over notoriety? Co se to tu děje? Krásná žena seděla u řeky. Čarodějnice k ní přistoupila a řekla jí, že ta žena očekává dítě. Žena začala křičet, teda brečet štěstím, ale štěstí se proměnilo v strach a ona nedokázala přestat brečet. Strach se přeměnil v opak radosti, jaký opak radosti, ve smutek. Žena pořád brečela. Brečela měsíce, téměř nespala, dokud se dítě nenarodilo. Ale ten pláč způsobil, že žena zestárla a už nebyla krásná. Když byl ten kluk asi dost starý, vyšplhal se nahoru, aby našel domov té čarodějnice. Zeptal se, jestli by mohla způsobit, aby jeho máma byla znovu krásná. Čarodějnice se toho kluka zeptala na hodně otázek. Potom, co slyšela odpovědi, ta čarodějnice řekla tomu chlapci, že jeho matce lhala o jejím dítěti. Ten kluk zmizel a matka byla zase krásná. Ethan, the point of life is not to rock the boat. Just try to get along. Stop living in your head. Do something real. That's what people respond to. Reality. Sakra, co se to tady děje? Poznámka od Ethanovy mámy. Ethane zlato, omlouvám se, že jsem na tebe křičela. Chci, aby si znechal tuhle zprávu a přečetl si pokaždé, když se rozčílím. Já to tak nemyslím a vím, že mám trošku hadí jazyk. Jseš ale můj malý chlapec, moje úžasná fazolka.
Jenom musíš vytáhnout hlavu z mraku, dobře? Doháje, co se to tady děje? Co se to tady sakra děje? Dostali jsme se k příbytku staré čarodějnice zřejmě, kde Ethan pokračoval nějak ve svým příběhu. A vypadá to, že tady na něj matka narazila taky, ale sakra. Kam my máme jít dál? Trošku jsem tady právě zabluvil, protože jsem ztratil cestu. Tak se aspoň podíváme, jaký tady máme krásný výhled. A zkusíme se trošku zorientovat. To je ten most přes řeku. Jo, takže jsme kousek od tam těch domů. Takže určitě musíme jít doleva. Jo, už vidím ten kostel. Vzadu. To jsme všechno přečetli, to je to stejný, že? Jo. No ale kam my teď musíme jít dál? Vrátím se asi zpátky k tomu jejich domu a k tomu domu toho čaroděje. Údajnému, původnímu, nebo co to je vůbec zač. A půjdeme tam dál po té cestě. Po té cestě z Věté do Hlíny. Protože ta by nás mohla zavést někam k dolům, protože předpokládám, že k dolům musel být přístup autem. Takže moje deduktivní prosperovské schopnosti mi říká, že bych se měl vrátit zpátky k těm barákům. Ale jdu tam vůbec? Je to tady tahle cesta? Vůbec nevím, jestli jdu správně nebo ne. Uvidíme. A slunce nám zase o kousek zapadlo teda, aspoň to tak vypadá. A došli jsme zpátky k těm domům. Jenže já jsem asi idiot, protože tohle vypadá, že bude ta hliněná cesta. A já jsem měl vzít odbočit jsem měl asi tam nahoře. Si myslím, ne, tady vede ta hliněná cesta. Takže jdeme po ní. Je věta asi od auta nebo od něčeho, takže si myslím, že to by mohlo vést k tomu dolu. Takže šlapem. To je prostě nádhera tady tohle. Nějaký namodovaný Skyrim se může jít zahrabat. Tady tohle je fakt perfektní. No nic, není čas ztrácet čas, musíme najít Ethana a musíme zjistit, co se mu stalo, protože zatím se mu podařilo nějak unikat, ale nevím, jak dlouho se dokáže unikat své matce a svému otci, který se asi taky dost brzo úplně zblázní z toho vlivu těch sleeperů. Bits and pieces of me stay on the other side, waiting. Whenever I return, I bring parts of those worlds back. Do you know what ghosts are? They're sad, evicted things. Memories without homes. Tak tahle, to je prostě naprosto fantasticky dokonalý, ta atmosféra. Ještě s tou hudbou, doufám, že to je dost nahlas, že to slyšíte. Ah, to je perfektní. Ještě jak tady pořávají, nevím, jestli jsou to vlci, to asi nejsou vlci. Jsou asi ptáci. Tady tohle samozřejmě jsou ptáci, ale ten zvuk předtím to znělo jako... Hleme se, kudy půjdeme teď? Půjdeme dál po téhle cestě? Asi jo, půjdu dál po téhle cestě. To vypadá spíš na nějakou rozvodovnu. A tady je důl. Tak jsme se dostali k dolům. Nebo teda aspoň k té podzemnímu tunelu, který by měl vést do dolů. Takže se ještě mrknu tady kolem, jestli jsem něco tady nezapomněl. Nevynechal. A heleme se. Tohle vypadá asi na vstup do toho podzemního tunelu, o kterém Ethan mluvil. A ten vstup dole je asi zamčený a potřeboval bych k němu ten klíč, který měl zřejmě Ethanův táta, ale neměl ho u sebe, aby ho Ethanovi mohl dát. Takže slezu zpátky dolů. Ještě se podívám, jestli to fakt je ono, jestli je to zavřený a jestli to tam náhodou nejde projít.
I když si myslím, že těžko. Takže se sem podíváme. No jasně, to je to zamčený, odče bychom potřebovali ten tatínkův klíč. Který my bohužel nemáme, takže... Vzhůru do temnoty. Vzhůru do dolů. No, že by se mě tam dvakrát chtělo, to se mě teda nechce. Bez baterky, bez lampy, bez světla. A je ticho, úplná tma. Je tam akorát dá se vidět troška šmouha. Jako kdyby nějakého světla. Já už jsem vevnitř, jo? No tak tudík teda. A tady je totální tma. A světlo. Sakra. Já zvednu hlasitost. Tak, a vypadá to, že jsme v dolech. Jo, přímo za tím vstupem. To buď znamená, že tady nikdo není, nebo je tady něco, co se nikdy nedostalo ven, nebo je tady něco malýho, i když malýho, když jsem tu díru prolezl já, tak sem asi může vlézt úplně cokoliv. Což mi nedodává zrovna klid. Jít ne? Haló? Jít ne. Vylez. Tady je detektiv, který si sem poslal. Jít ne? Budeme se držet pravidla pravé ruky. Slyšíš mě? Je tu někdo? Není tu nic. Jsem rád, že ta chodba se nějak nedvojí. Mám zbraň? Jsem detektiv. Nic na mě neskoušejte, ať jste kdo chcete. A výtah. Který vede... Ty vole. Hluboko jako prase, takže tam teďka nechcou. Tady se podívám ještě kolem. Ale zřejmě tady nic dalšího není. Takže vyrazíme do toho výtahu. Ne! Jsem si to nechal odjet a nestoupil jsem, já jsem blbec. Pozitivní je, že nemůžu spadnout dolů. I když šipku držím. A teď to musím nechat si dolů a zase s tím vyjet nahoru, jsem blbec. Ještě jednou zkusím. Jít ne! A safe. Něco se stalo. Tak to necháme odvést zase nahoru. Tyjo, kež by tam byl Ethan. Už by se mě hodili nějaký odpovědi. Zatím mám jenom samý otázky a strašně málo odpovědí. Že počkáme si na ten výtah. Pro jistotu kousek odstoupím, kdyby tam bylo něco, co bych nechtěl. Jít ne, seš to ty? Haló? Výtah je překvapivě prázdný. V tom případě já lezu dolů. No, to mě řekněte, kam se dostanu. Ach jo, ještě je to dálka. A už se blížíme. Tady je Paul Prospero. Jít ne, jsi tady, tak vylez. Haló? Je tady někdo? Tma. Proč jdu někam, kde je úplná tma? Haló?
Jsem detektiv. Mám tady za sebou celý regiment policajtů. Ať jste kdo jste, tak vylezte ven. Vím, že tohle asi nikdy nezabere, i kdyby to byla pravda. Takže můžu jenom doufat, že tady je Ethan samotný a není tu nic jiného, ale tak co by tady bylo? Opuštěný doly. Ježišmarja, to je moc chodeb a moc štreky a daleko a hluboko. Sakra. Aspoň je tady světlo. Jo, takže my se vydáme hledat Ethana sem dolů. Tady bude dobrá ozvěna. Ethane! Halo? Nikde nic. Co to tam je na té zemi? Jo, tam budou ty vozíčky. Důlní. Ha! No, skvělý. Ethane, vylez, jestli tady někde seš. A Ethan nikde. Jak překvapující. Jo, tady je voda, tak tam se asi už nedostaneme níž v těchto dolech, protože to vypadá, že jsou zaplavený. Takže se mrknu ještě tady kolem. Kde nic, tu nic. Tady už to nikam jinam nejde. Ha! Chybí jeden tady ten nástroj, sakra, jak se jmenuje. Leží někde úplně ve tmě. Sakra, jak ho mám najít, když vůbec nevím, kde může být. Ale je někde tam tím směrem, takže já se pokusím jít přesně takhle. Že by ležel někde tady, nebo kde je, sakra? Tady není nic jiného než úplná tma. Chtělo by to aspoň nějaký kompas, abych si pamatoval třeba, kde to leželo, že jo? Jo, předpokládám, že si budu muset nejdřív rozbít. Tyjo, vystup. Rozbít tady ty kameny, tou sakra. Co to bylo, no? Tak kde to je? By mě zajímalo, kde je ta... Na co si nemůžu vzpomenout, tak se to česky jmenuje. Tak ono to bylo někde tady v té tmě, ale... se zkusím podívat ještě jednou. Přes svoji úžasnou... detektivskou mysl. Pokusíme se... Je to někde tam prostě, je to někde tam, ale já to nemůžu najít. Jo, ale když si rožnu to autíčko... Teda autíčko, když si rožnu tady tohle... Tak by mě to možná mohlo osvítit. Co myslíte? Pomůže mě to? Jo, teď se nám tady rozšlo. A mohlo by to být někde tady teda. Uvidíme, uvidíme. Teďka se zkusím podívat. Ne, furt úplná tma. Sakra, tak kde to může být? Je to někde tady? Aha, až tady, jo? No já vím, že to je tota. Ale... Proč si prostě nevzal nějakou jinou? No, vrátíme to na svoje místo teda. Vlastně jsem zapomněl, že on musí nejdřív zrekonstruovat jakoby to místo, aby pak mohl zjistit, co se tam stalo. Takže vrátíme ji sem.
Nepříjemný zvuk. Co dál? Já zkusím prorazit vozíkem ty šutry. Takže, jít ne, co táhni za páku? Za co ubej? Pak to prorazíš. A jdem! Ale takhle to neprorazí, když pojedeš takhle pomalu. Neuvěřitelná rychlost. Jo, povedlo se, to jsem nečekal teda. Teď budu muset jenom prohodit výhybky, abych se mohl vydat tím tunelem. Si myslím. Jo, takhle. Už to chápu. Já jsem měl totiž zřejmě... Zřejmě projet tím vozíkem tak, abych tam viděl. No jasně. Takže ani nebudu potřebovat prohazovat výhybky, super. Takže jedem rovnou. Tak, dámy a pánové, vrháme se do hlubin tady toho dolu. Nemám z toho vůbec dobrý pocit, abych pravdu řekl. A proto si to nechám až na další část. Takže to je ode mě prozatím všechno a zatím čau.